Tělocvična základní školy v Kobeřicích se zaplnila hudbou a skvělou zábavou. Místní občané se zde sešli již po třetí na krmášovém posezení. Kobeřický krmáš a nejenom kobeřický, i v ostatních vesnicích a městech se slaví vlastně jako svátek vysvěcení kostela, jo, neboli konsekrace. A Kobeřický kostel byl vlastně vysvěcen přes 103 lety 14.11.1896. Všechny přítomné zde za obec, která vše uspořádala, přivítal starosta. Poté se představila známá dechová kapela Kobeřanka, která zde zahrála k tanci i poslechu. Vše doplnil i místní dětský sbor Kopretinka. Pozván zde však byl i soubor Beátka ze Štítiny. Jako na správném krmáši se podávaly koláčky s kávou a tak nic nebránilo skvělé zábavě. Bych chtěla poděkovat vlastně vedení školy za to, že nám vždycky umožní zpřístupnit tady tyto prostory, pomáhají s organizací. Chtěla bych poděkovat lidem, že vlastně přijali naše pozvání, byť je krásné slunečné odpoledne, takže děkuji všem, kteří se tady zúčastnili a samozřejmě našim všem účinkujícím. Z Kobeřic Markéta Janíková.